Dnes začnou zkoušky na představení tanečního divadla s názvem Gustav Klimt. Kde se zrodil nápad na toto téma? No tak ono to bylo v podstatě trošičku zadání, protože máme příští sezónu je výročí divadla libereckého, a takže pan ředitel nás jako šéfy souboru oslovil s tím, že dramaturgicky by se to mělo nějak propojit a vázat v divadlu. A já od malička zbožňuju obrazy Klimta, takže co se nabízelo, Opona a Klimt, takže tímto v podstatě vzdáváme hold dalšímu velikánovi světového umění, který se jaksi dotknul našeho divadla přímo Opony. A tu Oponu diváci vlastně nemají takřka příležitost spatřit, protože se Opona nestahuje pouze asi při výjimečných příležitostech? Je to tak, ale v rámci našeho představení bude v podstatě užita vždycky v prologu, takže diváci ji budou moci vidět při každém našem představení. Dneska je první zkouška, my máme hodně věcí máme připravených, ale zároveň si myslím, že všichni inscenátoři jsou připravení částečně improvizovat a nějak tak, aby to všechno do sebe zapadalo jako pucle, tak si vyhovět i v rámci nějakých kompromisů, které jsou pro dobro té věci. Takže dneska se bude konat překvapení vlastně. V podstatě ano. Ahoj, já jsem Jarda. Jo, Honza. Čau. A skoupil se bude. Ale pustý zájem. Dobrý den. Dobrý den. Takže já vás vítám na zahajovací zkoušce na Gustava Klimta, tanečním divadle. Teďka já bych jenom předala slovo paní dramaturgyni, která by nám řekla o Gustavu Klimtovi nějaké reálie. A pak já bych to celý pokazala tím, jak jsem to pojala úplně mimo reál. Klimt se narodil do doby, kdy Rakousko byla obrovská velmoc, kdy vlastně mladí umělci se začínali odklánět od všech těch historismů a snažili se vymyslet něco nového. A pak zase naopak, když Klimt umírá, tak z Rakouska se stává úplně na konci války pětistáteček, poražený, takže to je takový zvláštní rozpor, v jaké době vlastně Klimt, do které se narodil a do které umřel. Klimt měl bratra Ernsta mladšího a s ním se pak přihlásili na vlastně univerzitu a na vysoké škole se už, to jim bylo tak kolem 20 let, se začali hlásit do takových výběrových řízení nebo do soutěží. A jedna z prvních těch zakázek byla právě naše liberecká Opona. To je ještě to období, kdy Klimt vlastně se teprve hledal. Na té naší Oponě z toho z Klimta není vůbec nic. Klimt a ženy. Klimt ženy miloval, se ženami žil, nikdy se ale neoženil, ale asi bych to tak shrnula, že spal se vším, co nosilo sukni. Obě nahoru dolů a máme piano, jo? Teďka za pás, párový držení a přehazovačka přes záda, do prostoru, točit. Hezky přes pátou pozici, až dotočíme a teďka piruety pod prstem. No, já jsem se snažila, protože jsem dostala od Aleny takový scénář, takže podle toho přesně pocitově, co mě ke každému obrazu vyvolává pocitově, jak jsem dělala nějakým způsobem s Tomášem Vtíplem tu hudbu. Takže já jsem si vzala vlastně takový inspirace z našich básníků, z období dekadence, protože nevím proč, ale nějak mi to tak souznělo dohromady, i když oni byli trošku dřív než on, ale nějak se to tam prolínalo. Můžeme pustit? V tom smyslu, že toto není dokument, toto je představ Klimtový před smrtí, blablabla a tak dále. Já jsem se snažila tam dávat ten ženský hlas, protože si myslím, že ženy ho mě inspirovaly a fascinovaly. Takže v různých polohách ty ženský hlas. Točím, pozor, koleno rom, krásný tak, až vyhovět běžím, takže to tady trošku uvidíme. Je zvědačka a lasvon, ať jedna ruka. Tak, to si ještě upřesníme a běžíme za málerem. Tady byla zvědačka, kde to je, nebo Že tady byla... Jo, že to je přes rameno, to znamená, mělo by se zaháknout pod paží až za rameno. Ale rozhodně, kdo by chtěl přijít na balet nebo na divadlo, že to bude výtvarně nebo hudebně secese a Klimt, tak nebude. My to děláme po svém. Prostě, to jsem přesně chtěl říct, že vůbec že si přijdou diváci si podívat přesně na vídeňskou záležitost, tak ani náhodou. Takže
ty scény jsou, nebo ty jednotlivé prvky, které tam jsou všechny mobilní, protože vlastně Alča měla na mě požadavky, aby tentokrát tam nebylo opravdu skoro nic, protože samozřejmě jakoby ty scénografové rádi staví a zastavují a vyrábějí stavby, což je pro balet občas jakoby dost voříšek, takže tentokrát jsme se dohodli takhle. Jsou to takové multifunkční věci, s kterými si režijně můžeš hrát vlastně, jak vlastně potřebuješ, tak jak uvidíme. Uděláme uzel. Tak, teď máme, přestoupím jedna ruka, druhá ruka a 3 rychlý mlejny. Raz, 2, 3. Jo, ještě jednou pomalu. Začíná vlastně jednoduše, v haleně, která je široká, plevená. Pak vlastně máme i půzy, které jsou vlastně červené šaty, které jsou zdobené zlatem a modelky mají jenom body. To je v podstatě jediný klintovský dekor bude na těch modelkách, na těch tělových dresech, jinak to tam nebude. A pak máme vlastně i univerzální kostým, ke kterým se budou dávat vyzdobený honzíky a prostě... Já myslím, že jste to viděli, to hodně řešený korzetově, že jo, takže... Dlouhý, široký sukně, holky mají kalhoty, kluci mají vlastně vesty a kalhoty. A jinak se uvidíme na spolce. Jinak ještě historické okénko, tady ta fotka Klimta s Emilí, tak oni mají na sobě vlastně vynález Emilie Flegové reformní šaty a Klimt v tom chodil vlastně pořád, když nemusel mít nějaký frak nebo něco takového. Je to pro mě premiéra dělat něco takového. Za druhý nejsem úplně taková ta klasická hudební skladatelka, neumím ani noty, takže jsem si vlastně našla k sobě hudebníka Tomáše Vtípila z Brna a šli jsme do toho, takže vlastně podle scénáře od Aleny jsme vytvořili takovou vlastně hodně emocionální pocitovou muziku. Já jsem se snažila o to vlastně jakoby pocitově zachytit, co si myslím, že on si nějak myslel při těch určitých důležitých jakoby životních situacích, které tam stvárňujeme, jakoby takový obrazy. Takže takhle moc se na to těším, na premiéru a už se nemůžu dočkat, jak to bude všechno vypadat. Myslím, že to bude odvážné představení a na to se těším.